den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal kandidát na primátora zahnutí Ano Petr Stuchlík. Dobrý den. Dobrý den. Pane Stuchlíku, jaká byla podle vás primátorka Adriana Krnáčová? Paní primátorka to neměla jednoduché. Nastupovala, nastupovala, jako krizová manažerka po docela divokém období primátoru za ODS a dalších. Myslím si, že historie ocení lépe, než dnes Adrianu vidí většina společnosti. Spousta věcí se jí povedlo, povedlo se jí vyřešit tunel s názvem Open Card, dneska skvěle fungující lítačku, mimochodem, mimochodem aktuálně minulý týden máme virtuální lítačku, už nemusíte nosit žádnou kartu, můžete si ji aktivovat na své kredice, sám jsem to včera vyzkoušel, je to skvělé. Ale povedla se jí i celá řada dalších věcí. Je tady úspora jedné miliardy pro Pražany na Škodově paláci a celá řada dalších drobností, které, jak říkám, ocení prve historie. Co byste udělali jinak být na jejím místě? Určitě, určitě bych se snažil lépe komunikovat. Myslím si, že paní primátorka si svým možná trochu ostrým stylem někdy škodila zbytečně a... Vzískávala nepřátele tam, kde to nebylo potřeba. Vy jste prohlásil, že pokud stanete v čele Prahy, že se budete soustředit na dopravu, na chytrá dopravní řešení, na parkovací místa. A nicméně tohle říkají všichni. Které dopravní stavby budete skutečně prosazovat? Protože Praha jich opravdu potřebuje hodně a ne malých. Je to logické, je, je logické že, že všichni mluví o dopravě, protože je to jednoznačně téma, které, které nás Praženy trápí nejvíce. Tam prostě není co vymýšlet. Je to doprava, doprava, doprava. Zároveň musím říct, že obrovským, obrovským, benefitem, obrovskou výhodou hnutí ano je právě to, že pan premiér je členem hnutí ano, zakladatelem. Minister dopravy je nominován za hnutí ANO. Stejně tak, stejně tak i hejtmanka Středočeského kraje, paní Jermanová, je za ANO. Tady primátor za ANO může jednoduše koordinovat ty opravdu důležité stavby, jako je vnější okruh jeho dostavba nebo rychlodráha na kladnost odbočku na letiště Havla se svými kolegy z hnutí a tak je urychlit. To nikdo jiný, nikdo jiný nedokáže. Kromě těch staveb, které vyžadují součinnost se státem, případně se středočeským krajem, nebo s Praha. Je jasné, že prioritou musí být dostavba městského okruhu, tedy propojení Blanky se Štěrbolskou spojkou, belt Tyrolka, takové to prodloužení, taková ta odbočka jakoby pod Holešovičkama. No a samozřejmě metro D. Kromě toho, víte, že poslední odstavné parkoviště P bylo postaveno v roce 2009. To je, to je smutné, protože Praze musíme odlehčit od aut a právě proto, právě proto, jednou z mých velkých priorit je postavení, a už je tu dlouhá míle, vzličín, další, další lokality, postavení záchytných parkovišť a společně s rozumnou politikou MHD přinutit návštěvníky Prahy, ať už dojíždí ze Středočeského nebo třeba Ústeckého kraje, také přinutit, aby to auto odstavili a pokračovali městskou hromadnou dopravu, která v Praze pořád patří k tomu lepšímu. Zmínil jste například tu stavbu linky metra D. Uvědomujete si, že každá takováhle stavba je významným politickým tématem? Jste připraven být kontroverzním politikem? Oh, zrovna tady bych, tady bych si paní redaktorku dovolil trochu nesouhlasit, protože u metra D až na nějaké šílené zelené aktivisty, které už dneska nikdo nebere vážně, tak vnímám, že panuje celospolečenská zhoda. Metro D je potřeba postavit, je potřeba postavit rychle. Samozřejmě otázkou je, jakou formou, to dokáží posoudit až jako budoucí primátor, ale metro D je určitě potřeba a naprostá většina Pražanů, až tedy s výjimkou těch různě zelených aktivistů a takových těch lidí, kteří úplně nemyslí moc dlouhodobě, tak právě, právě to moc velké téma není. Jsem připravený být rozhodným a kontroverzním politikem nakonec. To je celý můj podnikatelský život. Nikdy jsem se nebál prosazovat cíle, které pomáhají ať už firmám, které jsem reprezentoval, nebo, nebo městu. Na druhou stranu si myslím, že zrovna v případě metradé to není potřeba jste zmínil, že jste pro regulaci služby Airbnb s tím, že v zahraničí vlastně tato regulace napomohla zlevnit byty. Nicméně podle studie vypracované v roce 2015, nebo z této studie vyplývá, že proto, aby se vůbec mohly ceny nějakým způsobem zlevnit, nebo alespoň regulovat, tak je potřeba postavit minimálně 6 000 bytů v Praze, než kvůli spíše 10 tisíc bytů v Praze. Zatímco teda těch bytů, které jsou zapojeny do Airbnb, je asi 9 tisíc. Je to dostatečné tedy? Já si myslím, že tady směšujeme několik čísel. V Airbnb je samozřejmě procento a půl pražského bytového fondu maximálně. Na druhou stranu, když porovnáte těch 9 000 a 6 tisíc bytů, které je potřeba ročně postavit, tak už to není tak malé číslo. Airbnb se, a nejenom Airbnb, i ostatní, ostatní koncepty sdílaného ubytování, kdysi sdílaného, se vymkli svému původnímu účelu a dneska je to tvrdý biznis, kdy několik málo lidí vydělává na, na nás, na všech Pražanech, obtěžují nás hlukem, obtěžují nás snížením bezpečnosti v jednotlivých bytových domech a proto, je, proto zejména je potřeba Airbnb, Airbnb regulovat a vlastně vrátit tam, odkud zešlo. Tedy pokud odjíždím na prázdniny, tak mám tady 30-60 dní na to, abych pronajal svůj byt někomu, kdo to má zájem. Ne, aby to byl kšeft po celý rok. Pokud je o to, co jste říkala, pokud je o výstavbu nových bytů, to je jasná priorita. Tam není co řešit. Máme připraveno několik, no, celou řadu, celou řadu, celou řadu podpor pro zrychlení výstavby, ať je to jeden stavební úřad pro velké projekty, ať je to, ať je to zjednodušení stavebních předpisů i mnoho dalšího. A právě díky tomu dokážeme zajistit takové prostředí, že v Praze do roku 2030, což je 11-12 let, Vznikne 140 tisíc nových bytů. Takže pokud se nám podaří zvítězit a dokážeme prosadit ty myšlenky, které máme pro urychlení urychlení staveb bytů a bytových domů, tak můžeme počítat s tím, že tady vznikne 140 tisíc nových bytů během následujících 12 let, což když si vydělíte, tak je víc než těch 10 tisíc bytů ročně, po kterých voláte. Jsme na to připraveni a dokážeme to dodat. Co si myslíte o myšlence, respektive nápadu některých odborníků, že město by mělo mít vlastního developera? Já jsem bytostně přesvědčen, že to je až ta poslední možnost, protože státem řízené firmy obecně někdy není zbytí, ale obecně státem řízené firmy, anebo i veřejně řízené firmy, jsou většinou méně efektivní než ty, než ty soukromně řízené. Proto já bych silně preferoval podporu, podporu developerů, podporu, podporu, nové výstavby, ale i soukromé výstavby, to nemusí být jenom instituce, raději, raději než stavět nějaký městský podnik, který, Inherentně, automaticky bude, bude časem trpět tou neefektivitou, různými zájmy, když se střídá politická garnitura, přichází někdo jiný, všechno se mění. Takové, fotniky, takové podniky nefungují dobře. A mělo by se podle vás stavět jen v Prolukách a Brownfieldech, jak to navrhuje vlastně nový uh, územní plán? A nebo byste byl i pro, aby se město rozpínalo do krajiny? s čímž vlastně ten územní plán moc nepočítá. Musíme, musíme město především zahušťovat. Jedině tak může být efektivní a jedině tak dokážeme, dokážeme, dokážeme zajistit perfektní služby občanům. V Praze, ať to jsou bubny, ať to jsou, ať to je celý prostor v Štěrboholích, máme Máme mnoho míst, kde mohou vzniknout velké projekty, celé nové čtvrti a je škoda jich nevyužít. Praha, Praha je krásné město, Praha je i ve srovnání se zbytkem světa docela zelené město, nicméně kazí je brownfieldy a tam vlastně nemáte žádné negativum. Vy se zbavíte škaredého místa, kam se lidé bojí chodit, někdy i ve dne, protože to rozhodně není žádné hezké místo, a zajistíte bydlení poblíž, poblíž širšího centra, což. Dnes většina občanů preferuje. Málo kdo už chce dojíždět z dalekých, z dalekých satelitů, tak jako to byla móda v 90. letech. Ta doba je pryč. Co říkáte na návrh magistrátu na změnu zákona o památkové péči, podle kterého vlastně pak, když by ten zákon prošel, tak Národní památkový ústav by se nemusel v rámci stavebního řízení těm stavbám novým vyjadřovat? Víte, my máme obrovské štěstí, že žijeme ve městě, které je historickou perlou historickou perlou globálního měřítka, prostě To je Praha je nádherné město a historické centrum je něco, co musíme chránit. Na druhou stranu nechceme žít ve skanzenu. Praha musí být metropole moderní metropole, která se rozvíjí a řekněme si upřímně, jestli jsme to někdy někdy s tím skanzenem pro turisty trochu nepřehnali dnešní centrum Prahy neslouží neslouží pražanům slouží turistům. A my se musíme snažit tady ty dva pohledy vyvážit. Dnes mám pocit, že, že až příliš řešíme minulost, příliš řešíme skanzen a to, aby se to líbilo turistům, méně řešíme, aby se v Praze dobře žilo Pražanům. To chceme změnit a proto já s tímto návrhem v principu souhlasím, i proto, že jsem přesvědčený, že na magistrátu je dost úředníků, kteří dokáží zajistit soulad s předpisy, které ochrání to cené, co v Praze máme, historické památky, ale zároveň neznemožní běžný život pro nás Pražany. Co podle vás Praha dál potřebuje? Praha potřebuje spousty věcí, které ji učiní bohatší. To je mé poslání, to je to, s čím budu voleb. Učiníme Prahu bohatší, bohatší kvalitou života, bohatší spektrem kulturního vyžití, bohatší... Pocitu, v pocitu, že jsem hrdý Pražan, ten, kdo je hrdý na to, že žije ve městě, které se, které se rozvíjí, které je moderní, které není skanzenem, kam se jezdí dívat turisti a pak rádi odjedou. Praha musí být moderní metropolí a já jsem proto připraven udělat vše. Kritici vám vyčítají, že jste v minulosti investoval své prostředky do společnosti, která poskytuje nebankovní půjčky. Tuto jste nicméně prodal, nebo ten svůj podíl jste prodal, ale vy jste investoval třeba i do médií. Podle čeho si vybíráte své investice? Tak předně je to minulost. Dneska už nejsem ani tak investorem, dneska jsem především kandidátem na primátora, který tomu podřídil vše, včetně svého investičního přístupu kritici si vždycky něco najdou. Ta společnost, o které mluvili a kde jsem měl podíl, tak své podnikání poskytovala eticky a to i dokonce podle vyjádření člověka v tísni. Tam bych, tam bych, tam bych se kritikům spíše zasmál. Pokud jde o investice do médií, tam jsem měl velkou čest, že jsem v lednu 2014 mohl pro Pražany zachránit Radio Klasik. Radio Klasik je klasické, je, jak už název napovídá, je rádio s klasickou hudbou, jediné rádio s klasickou hudbou v České republice. Samozřejmě to není žádný velký biznis. Rádio s klasickou hudbou nevydělává nikde na světě, ale klasika k Praze prostě patří. Je to Praha je jedna z, jedno ze tří mozartovských měst, tak je to Víden, Salzburg nebo Praha, ale po hříchu město, které umí té své tradice klasické hudby nejméně využít. Podívejte se na Vídeň, podívejte se na Vídeň, která z klasiky žije, to je Salzburg, Praha. To bohužel není ten případ. Proto jsem v lednu 2014 se rozhodl koupit rádio Klasik společně s Rádiem Express, které sice neslibovalo žádné velké výnosy, ale bral jsem jako společenskou zodpovědnost, že to rádio koupit musím, že ho musím zachránit, protože jedinou alternativou kromě mě Byly, byla skupina běloruských investorů, kteří by klasik přeformátovali na rusky mluvící rádio, a to bychom asi v Praze úplně nechtěli. Tedy to nebyla investice, kde bych čekal velký výnos, ale už tehdy v tom lednu 2014 jsem chtěl udělat správnou věc zachránit pro Prahu Rádio Classic, což se povedlo, a jsem nyní velmi hrdý, že před. Několika týdny do Rádia Klasik vstoupila mediální skupina Seznám, která bude společně se mnou Klasik dále pro Pražany rozvíjet. Znamená to tedy, že máte kulturní a sociální cítění? Hno to zní, zní taky hezky, že každý, každý politik teď bude strašně pozitivní a podobně, ale udělal jsem to před čtyřmi a půl lety, kdy jsem o žádné politické kariéře ani nesnil. A přímě ano, nedokážu si představit lepší důkaz. A kdo je vaším přirozeným koaličním partnerem, respektive s kým byste nejraději vládnul v případě, že byste vyhrál volby? Já jsem založením pravicový liberál, to není nic, nic tajného, nic překvapivého. Na druhou stranu hluboce, hluboce respektuji vůli voličů a, a v tom, v tom vám musím odpovědět Prostě jen tak, že koalice se tvoří po volbách. Asi si nedokážu představit koalici, koalici s extremisty, jako je stalinská Marta Semelová za KSČM nebo, nebo extremisté z SPD. Tam si to opravdu nedokážu představit. Jinak, jak jsem říkal, koalice se tvoří až po volbách. Jaká je podle vás pozice hnutí Ano v Praze v porovnání s pozicí před čtyřmi lety? Víte, obhajovat, obhajovat je vždy těžší, než než něco slibovat a e, nemuset se zodpovídat za minulé činy. Na druhou stranu, e, jak už jsme se bavili v úvodu, e, éra primátorky Krnáčové sice není ověnčena nějakým velkým potleskem, na druhou stranu není ani ověnčena žádnými velkými skandály a já jsem přesvědčen, že její historie ještě docení. E, proto ta obhajova nebude zase až tak náročná, jakkoliv samozřejmě nebude jednoduchá. A proto jsem přesvědčen, že hnutí ano míří k dalšímu vítězství, i když to nebude jednoduché. Říká se, nebo obyvatelé Prahy říkají, že těm předchozím primátorům často chyběla vize. Budete v tomto jiný? Nebo byl byste v tomto jiný? Mou vizí je udělat Prahu bohatší, bohatší opakuju to, bohatší kulturně, finančně a kvalitou života pro, pro uh, Pražany. Protože to je, to je ten největší problém. Dneska máme Prahu, která nepatří úplně Pražanům. Centrum, centrum je dnes doménou turistů. Pražan už daleka nejde se svými dětmi na procházku po Karlově mostě, protože prostě přejít z malé strany na staré město trvá dvě hodiny a máte štěstí, pokud vás tam neušlapou poučinští turisté. Zároveň, zároveň uh, v okrajových částech Prahy nemůžete najít parkovací místo, protože tam stojí auta dojíždějících, dojíždějících, do Prahy za prací, anebo třeba i na návštěvu. Praha musí zase patřit Pražanům a Pražané musí, jako třeba v případě parkování, cítit ty benefity, že jsou Pražané, že v Praze platí daně a že mají nějaké výhody oproti návštěvníkům. Proto třeba v případě parkování celý koncept, celý koncept s kterým přicházíme, je velmi jednoduchý zóna pro historické jádro, vnější zóna, Pražané platí podstatně méně než všichni ostatní. Tečka, hotovo. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Petr Stuchlík. Děkuji, že jste přišel. Moc rádo se stalo, děkuji za pozvání.